It's got to be you, got to be. Profesionální styling, sparkling. Tak to je, každý lesk miluje. Glud, tvrdost, té není nikdy dost. Megalomania, objem dělá dojem. It's got to be. Postoj k vlasům. Od Schwarzkopf. Kýmkoliv můžeš být. Got to be. Profesionální styling. Beach Boy. Oděn z poře, účes jako z moře. Straight on. Hladké mámení. Chrání vlasy při žehlení. Megalomania. Objem dělá dojem. Tak kým chceš dneska být? Všechno můžeš z Got to be. Od Schwarzkopf. Nový Got to be Sex Appeal, silně tužící stylingový gel s obsahem feromonů, způsobuje chemickou reakci. Nový Got to be Sex Appeal od Schwarzkopf. Nepřirozené barvy vlasů, které vypadají jako barevná helma, těm je konec. Novinka od Schwarzkopf. Natural and Easy. Při barvení vlasů vytvoří světlejší a tmavší odlesky v jednom kroku. Pro přirozený vzhled barvených vlasů. A barevná helma? Ta už se nás netýká. Nová Natural and Easy od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Také máte problémy s některými barvami na vlasy? Buď mám špatně překryté šediny nebo nepřirozené odstíny, které vypadají jako barevná helma. Nyní Od Schwarzkopf. Grey Expert. Pro perfektní krytí šedivých vlasů a barvu plnou více barevných odlesků. Natural and Easy Grey Expert. Od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Nepřirozené hnědé odstíny, které vypadají jako barevná helma, těm je konec. Inovace od Schwarzkopf. Natural and Easy Multishining Browns s multi-akcent technologií. Pro světlejší a tmavší barevné odlesky s multishine efektem. Mé hnědé vlasy nikdy nezářily tolika odstíny. Natural and Easy Multishining Browns ve 3 zářivých odstínech. Od Schwarzkopf. Profesionální péče O vaše vlasy. Hledám opravdu přirozenou blond. Není nic jednoduššího. Novinka od Schwarzkopf. Pure Blondes od palete Permanent Natural Colors s anti-orange tone technologií. Pro přirozeně vypadající blond vlasy bez oranžových tónů. Nové palete Permanent Natural Colors Pure Blondes. Od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Připrav se na noční život s Palette Clubbing Collection. Rysí platina, sexy světle hnědá a módní tmavě hnědá. Extra intenzivní, extra lesklé, dlouhotrvající. S Palette Color XXL Clubbing Collection. Jdi na maximum. Od Schwarzkopf. Halo? Jsem u tebe za 10 minut. A co moje barva? Použijte Palette, tak rychlé jako ještě nikdy. Palette 10 minut Color působí jen 10 minut a tak vlasy poškozuje méně. Pro zářivou, intenzivní a dlouhotrvající barvu. Jen za 10 minut. Palette 10 minut Color. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Její barva vlasů září tisícem odlesků. A moje? Rozzářete své vlasy. Vyzkoušejte šetrné Palette Color and Gloss bez amoniaku. S ovocnou vůní a makadamiovým olejem pro zářivou barvu. Tak zářivá. Moje barva bez amoniaku. Palette Color and Gloss. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Připrav se na XXL zážitek. Protože jen z Color XXL zažiješ XXL pocity. Připrav se na Palette Color XXL. Extra intenzita, extra lesk a dlouhotrvající barva. Palette Color XXL. Jdi na maximum. Od Schwarzkopf. Moje barva vlasů. Tak překrásná. Září jako platina. Novinka Platinum Collection od Palette Deluxe. Luxusní blond odstíny zářící jako platina bez nežádoucích oranžových tónů. Nové Palette Deluxe Platinum Collection. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Tak intenzivní barvy. Ten hebký dotek kašmíru. A moje vlasy? I vaše vlasy mohou vypadat jako kašmír. Díky Palette Deluxe se vzácnými kašmírovými proteiny pro exkluzivní péči. Dodá vlasům smyslnou barvu a svůdný lesk. Tak hebké, že se jich chcete dotknout. Palette Deluxe s kašmírem. Od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Nové exkluzivní hnědé odstíny Palette Deluxe Gold Gloss Browns s efektem zlatých odlesků. Pro luxusní třpitivě hnědé odstíny. Tak oslňující jako ryzí zlato. Od Schwarzkopf. Tak přepichová barva vlasů a ten luxusní lesk. Co má a já ne? Vyzkoušejte nové luxusní Palette Deluxe s kašmírovým proteinem a výtažkem z perel. Pro barvu s větším leskem než kdy předtím a vlasy tak pružné na dotek. Teď jsou mé vlasy mým nejvzácnějším klenotem. Nové Palette Deluxe. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Je to tak krásné, když je mi moje láska věrná. To nemůžu říct o barvě svých vlasů. Tajemstvím spolehlivé dlouhotrvající barvy je péče. Nové palete s přírodním pomerančovým olejem. Pro perfektní péči během barvení. Tak intenzivní a zářivá. Žádná barva nevydrží tak dlouho. Tak tomu říkám věrnost. Nové palete Intensive Color Cream. Od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Potřebuji barvu, která skutečně dobře drží a překryje i moje šediny.
Mohu vám poradit? Vyzkoušejte Intensive Color Krém od Palete. Barvu, která dlouho vydrží a šedivé vlasy zakryje velmi šetrně díky své krémové konzistenci. To je nádherný lesk. Je tak skvělé vypadat skvěle. Palete Intensive Color Krém. Výrazné barvy s dlouhotrvajícím účinkem. Schwarzkopf. Vlasy plné krásy. Tvoje nová barva vypadá úžasně. A nemáš pocit poškozených vlasů? Ne s touto inovací v barvách. První palete Intensive Color Krém s mateří kašičkou. Až o 20% více péče, protože jen zregenerované vlasy uchovají lesk a intenzitu barvy na tak dlouho. Palete Intensive Color Krém s mateří kašičkou. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Chci perfektní barvu a intenzivní péči. Novinka od Schwarzkopf. Palete Permanent Natural Colors. Nyní v každém balení nová maska pro péči a lesk z aloe vera. Pro výjimečnou péči. Perfektní barva, intenzivní péče a lesk vlasů. Palete Permanent Natural Colors s maskou pro péči a lesk. Od Schwarzkopf. Její barva vypadá tak přirozeně a vlasy tak zdravě. Nevypadají tak poškozené jako moje. Co má a já ne? Objevte přirozeně vypadající barvu se systémem dvojité péče od Palete Natural Colors. Barvicí krém z aloe vera barví, zvlhčuje a chrání před poškozením. Exkluzivní maska uchová v barvených vlasech lesk. Pro dlouhotrvající, přirozeně vypadající barvu a více lesku. A teď ji mám i já. Nové Palete Natural Colors. Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy.